A lidičky, pan Luboš by chtěl ukázat práci s koláží, jen jako 23, takže můžeme se podívat, jakou koláž pan Luboš používá. Tady dáme koláže. Používá tyhle ty tři pruhy stále, s tím, že si stáhneme vždycky fotečky. Takhle si stáhneme fotečky. Takže tady máme nějaký fotbalisty na vejšku a vždycky dál kopírovat. To bylo někde v Pinaku možná 19 nebo jakým. Dáme kopírovat, zadáme do kolekce, tady dáme, tady byla volba, kde se dalo vybrat, kam to chcete vložit. Jestli to chcete vložit do jedničky, do dvojky, do trojky, tady bohužel není, takže tady by to bylo možné. Klikneme se na tu koláž. A tyhle ty tři fotbalové fotky si vložíme do jednotlivých těch políček s tím, že my nemáme žádnou možnost posouvat fotku v tomto políčku. Takže to je docela na prd. A nenašel jsem způsob, jak bychom dokázali editovat tuto buňku. Ale je tady jedna možnost, jak to využít, a to si hned klikem ukážeme. Takže pokud pan Luboš by chtěl toto udělat a s tím si jednotlivé fotky upravit, posunout, jak chce, takže využijeme volbu tuto. Klikneme na to a je to tvůrce šablony rozdělené obrazovky. Vytvořit šablonu rozdělené obrazovky. Klikneme na to. A otevře se nám takový ten podobný editor, jako jsme měli tam. A my potřebujeme si rozdělit na tři políčka. Takže použijeme tuto rovnou čáru s tím, že si natáhneme. Natáhneme. A teď, abychom měli vyrovnaný políčko, takže tady už vidíme, že má minus 88, takže my se nastavíme minus 90, tím pádem máme kolmou a tady máme 89, takže si nastavíme opět 90. Takže máme kolmý přímky s tím, že bychom si chtěli rozdělit na stejný políčka. Takže máme 3, takže budeme brát, že vzdálenost od této levé strany do pravé strany je 100. Takže 3 políčka by byly nějaký 33,3 a tadadadada. A takže my toto posuneme tak, že vlastně teď je minus 28, ne, 28,9, ale ukážeme si, 0 je prostředku, takže tohle je prostředek, takže minus 50 je kraj. Takže my od tohohle minus 50 musíme přičíst 33, tím pádem se dostaneme na cca minus 17. Tuto druhou osu dáme na plus 17. Takže máme to cca všechny políčka stejný. Nyní si vložíme ty tři fotky, co jsme měli od těch fotbalistů. Takže vložíme si jednu, druhou a třetí. Zaberte potaz, jak to takto vypadá. Je to super.
Dáme OK. A jakmile dáme OK, tak se nám objeví, tady vidíte okno v okně. A nyní máme tři fotečky. Takže máme to klasicky ve třech vrstvách, ale s tím, že nám je vidět jenom ta jedna. Takže nyní se najdeme na první fotku, takže vrstvu číslo 3, dáme si editor. Tady si to označíme a tady už začneme vodorovně posouvat. A můžete si zmenšit velikost, natočit, cokoliv. Máte nastavenou, dáte druhou vrstvu. Tu necháme prostředku a třetí posuneme doprava. A to můžeme zkusit taky zmenšit. Je to už záleží na vás, jak si to nastavíte jednotlivou část. Ono by to šlo i naanimovat, takže by se to mohlo i klíčovat. Takže zkusíme toto první okno. Takže si uděláme první snímek, takže to můžeme zmenšit. Takže budeme brát potaz nějakých 80. 80 bude velikost, takže si to zmenšíme. A pustíme klíčování velikosti a dáme otáčení. Takže otáčení dáme 360. Je to pokus, ještě jsem to nikdy nedělal jako. Abyste se nedivili. Ne, nastavíme nulu. Nulu. 4. A teď to posuneme o nějaký kousek, který se nám to bude točit. Tady si nastavíme velikost těch 80, co jsme se domluvali. 80, dáme Enter a tady dáme 360. Musíme, jak to bude vypadat. Když bych dal ještě k tomu rotaci, takže 0, zapneme rotaci, klíčíme na další klíčovací bod a tady dáme 360, tak to bude ještě zajímavější, se nám to rozhází. Pokud máme tu úpravu, můžeme se takhle upravit nějakým stylem všechny tři fotky. Dáme OK a mělo by to být hotový. Takže to je takový úvod do tvůrce šablon. Možná to v té datáce bylo lepší, ale myslím si, že výsledný pokus by měl být stejný. Možná i lepší, pokud si to osvojíte a využíváte to pro své projekty pomocí fotek nebo i videí. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte mu like. Pokud se vám nelíbilo, tak napište důvod, proč se vám nelíbilo, dejte tam dislike. Pokud byste chtěli podpořit moji tvorbu, tak na mých stránkách www.pinakostudio.tv.cz nebo
informace na můj mail, my jsme se mohli nějakým způsobem domluvit na nějaký podpoře, a nebo pokud byste chtěli se stát odběratelem mého YouTube kanálu, tak předem díky. Mějte se, Honza.